Dobrý den. Dobrý den. Právě začíná nová televizní show Na Evropě KD. Ano, teď se dneska budeme zabývat stromama. Tak jdeme na to. Tak první strom. To je určitě dub. Dub. Zimní nebo letní? To vypadá na letní. Tak jdeme dál. Ale žádné žaludy tu nerostou. Co to je dál? To vypadá jako kaštan. A hele, se právě i ten kaštánek spadl. Ano, a tady vidíme slupku. Ano. A víte, Slupku od kaštánka. A víte to, co dělá vždycky děti? Vezmete tady tu. A máte čepičku. A je teplo. Jdeme dál. Vedle kaštanu je nějaký jehličnatý, Asi jako smek. vypadá jako smek, no. Ale má strašně dlouhý kmen. A má strašně moc pelistů. Tak a jdeme dál. Další kaštán. Tady je. Wow. Ano, vidíte to. Vidíte ten kaštan? Wow. Tak tady máme, jo, plocho, to je nejlepší. Ale lepší, když je trošku kulatý. Tady máme keříky, které jsou neznámého původu a asi podle toho, jak vypadají, tak pocházejí made in China. Ano. Další strom nad náma, to vypadá na javor. Ano. Má takové krásné listí, zlatavé. A heleme se, čísi byspa. Já ne, ale... Tak se budeme podívat, kdo pak to tam roste. Tak kdo to asi je? Nějaký Engelsberg. Znáte ho lidi? A má zelené oko. A já ho znám, protože na něm právě rostou kaštany. Rostou na něm kaštany, vidíte to, jak se máme. A tady další javor. Jo, je. A tam je dub. Tam je dub. Tak buk, to byl buk. Tam to byl dub. Ne, tak jak vypadá buk. Já nevím. Tady to je javor prostě, takový zelenavý javor. Dobře. A tady tohle je buk. Podíváme si, jestli tam nerostou náhodou bukvice pod ním. Teda nepadají. A kdyby jo, tam podíváme se na zem. Nevidím ani žádný. Ale se na to, že to je... Jo, je to bukvice. Dívejte se na ty obaly bukvice. Volá ten list bacha. Já mám přesně to semínko. Ukažte mi ho. Tak, tady máme semínka a můžeme jít blíž. Podíváme se pořádně na kmen. A spadl kaštán. No z dubu, už to tak asi vypadá. Tak máme kaštánek. Vem si ho. A tady máme další strom. Hovno, kde je hovno? A tady je další, co to je za strom? To vypadá na... Kaštán. Neboli, jak se to je, javor nebo nějak tak. Jdeme dál. Tady máme další smrk, smrček. Ještě malinký, nedozrátý, nevyvinutý. A jdeme se lavička. Jo. A já to jsem pohřbená teta. A tady máme odpadkový koš. A stromečky. A další keříčky a krásná příroda. Tak, další kaštánky. Dub. Hele. Pohřbená teta. Tak, a to je pro dnešek zatím všechno. Mějte se krásně. A fanfárově. Takže Kateřina a Dominika.